Tohle to nejspíš bude i na YouTube. Kamarádi, tenhle ten promokód nefunguje, tenhle ten promokód funguje jenom na streamy, kde vysíláme takhle třeba vždycky dvě hočky, děláme soutěže o free spiny a ukazujeme vkladový promokód. Odkaz nad streamy najdete dole v popisku, budu rád, když se přijdete někdy podívat. Tak a teďkon jdeme otevírat ty nachytaný bonusy. Je tam Big Bus Bonanza za 10 korun, Tiki Princess za 10 korun, The Wild Job za 10, Book of Secrets za 10 a Book of Secrets 6 za 10. Tak dáme tady nejdřív Big Bus Bonanza od Pragmatiku a jdeme na to. Máme tady stopnutý a dělali jsme teďkon typovačku, že kdo bude nejblíž na konci, kdo bude jakoby nejbližší tip mít, první čtyři, tak vyhrájou 50 free spinu po 2 korunách na Sinotip online casino. Sám jsem zvědavej, co nám tady napadá. Byl bych rád, kdybychom se dostali aspoň sem k rybářovi, protože jednou jsem se dostal sem do druhého levelu, ale nedal mi to ani jednoho rybáře. No, ale... Dobře. Je to 20 korun, ale teď by mi každý spin musel padnout rybář. A nebo, no a nějaký... OK, velký výhry a dobře, dobře, to je 320, to je dobrý, to je dobrý. To je dobrý, s tím jsem v pohodě. Plus 10 korun. Což, ale s tím jsem spokojený. Ty mi neříkej, že mi to, teď mě to buď namotalo, anebo mi to... No namotalo mě to hrozně. No 350 krásných. Další bonus, který tam máme, tak máme Tiki Princess. Tak, tak pojď Tiki Princess, dáme si tady nějakou mušli, dáme si tady nějaký grant a budeme spokojení, ne? Tak, dobře. Ještě mušli by to ale chtělo. Je, ona tam projela už. No, na mušli to nevypadá, čete? Bohužel. Ale, dobře, 462 je taky fajn. Tak, teď tam máme The Wild Job. Tak uvidíme, co se tady bude dít na tom The Wild Job. Tak jdem na to. Dobře, nic. Dobře. Dvěstě, dobře. Dobře. A poslední otočka. Dobře, hele, 290 v pohodě. Book of Secret klasika. Tak uvidíme, co nám tady padne. Kvéčka, dobře, ale kvéčka můžou být dobrý, když nám dají aspoň plátno. Plátno nebo 4. Ale 4, to by mělo být 200. Pade. Že 250 jsou 4 kvéčka. Dobře, další 250. V pohodě. Plátinko za tisícovečku. Krásná práce. To je to, o čem mluvím. To je ončo. Za 250 dalších. Dávej sem! A bonus! Škoda. Pojď ještě něco! Dej mi rý, prosím! Klikám rý, pro štěstí! Škoda. Nevadí. Rý! Pro Adama! Nevadí. Krásných 1955 korun! Nádherná práce! A poslední bonus na Book of Secret 6. Jsem teda zvědavej. No, bude to zajímavý. Nějaký dobrý symbol, prosím. Ječka jsou taky dobrý. Dej mi plátno ječek, prosím. Plátno ječek. Moc tě prosím. To bude asi hodně těžký, ale... Jako 5-6, no potřebujem. To je prostě hrozně těžký. A nevypadá to moc dobře. 5 ječek, dobře, 5 ječek. To je 500.
Dobře. Dobře, další 500. Tisíc 80 korun. Takže tady máme, kamarádi, krásných kolik? 6137. Cinkačka! Cinkačka! Hele, děkuju všem, že jste tohle video dokoukali sem. Budu moc rád, že se někdy taky zastavíte na takovýhle stream podívat. Rozdáváme free spiny, rozdáváme tady ten vklonový promokod zdarma. A nic víc, dáme tady zábavný večer, posloucháme písničky a kecáme. Doufám, že dorazíte, odkaz v popisku a zatím ahoj. Tak, tohle jste video. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor.